Tereza Petržilková zaběhla ostrý limit pro Istanbul, navíc je to také mistrovský titul a veliký osobní rekord, tak co z toho vůbec těší nejvíce? Všechno dohromady, to, že jsem zvládla běžet sama na sebe takhle dobrý závod a absolutní osobní rekord, takže to je pro mě asi nejvíc. Čtvrtku nešla Lada Vondrová, tak jaké to bylo bez ní? Na jednu stranu jsem věděla, že bych měla jako konečně získat titul, ale upřímně řečeno radši bych ho vybojovala, kdyby závodila. Ale jsem strašně ráda teda, opravdu nadšená jsem. Asi se dalo očekávat, že budete zbíhat na tom prvním místě, jak složité bylo vést ten závod sama takhle? Tak já jsem věděla, že ten předpoklad tam je a že se to vrhně očekává. Takže jsem se soustředila vyloženě jenom sama na sebe a šla jsem si to svoje tempo, takže asi tak. Teď vás čeká halové mistrovství Evropy, jak budou vypadat ty poslední dva týdny před šampionátem? Tak teď si budu potřebovat trošku odpočinout, protože to byly tři čtvrtky v tom týdnu. Takže trošku odpočinout, naladit, navrnkat svaly a půjdeme na to. Byly tam ještě nějaké rezervy? Je možné, že uvidíme ještě rychlejší čas v Turecku? Já věřím, že jo, protože po tom Czech Indoor Gala jsem byla nemocná, takže jsem měla trošku manko a teď se do toho teprve zpátky dostávám. Takže si myslím, že tam ještě je prostor pro to se posunout. Děkuju moc a ať se to povede. Děkuju moc.